Hmyz. Hmyz je pro řadu lidí velmi otravný škůdce. Zvěř hmyzu je však pro nás velmi důležitější, než si myslíme. V současné době je na území Evropy zhruba 100 000 druhů hmyzu. Jak bychom mohli pomoct hmyzu? Hmyzu můžeme pomoct například hmyzími hotely. Lehce se dají vyrobit pomocí dřevěných špalíčků. Můžeme pomoct také tím, že dáme za okno trulík s vodou. Tím totiž vytvoříme útulný mikrobiotop, hmyz tak může dokončit svůj vývojový proces. Nejvíce ohroženou skupinou v kategorii hmyzu jsou včely. Za velkou část opylování rostlin jsou totiž odpovědné zejména divoké včely. V Německu je zhruba 560 druhů divokých včel. Neprodukují žádný med, ale o to více opylují rostlin. Mimochodem nejsou divoké včely vůbec nebezpečné, protože jejich žádla jsou tak krátká, že neprojdou naší kůží. Pro celkový ekosystém jsou včely velice důležité. Ale díky lidem a jejich pesticidům umírají nejen škůdci, ale i užitečné druhy hmyzu, které jsou pro nás velice důležité. Pesticidy jsou mimochodem velice škodlivé a jedovaté látky. Díky sníženému počtu opylovaných rostlin může brzy dojít k celkové globální krizi, co může způsobit podcenění práce včel. Nám ukazuje příklad z Číny. V čínské oblasti Xi'an byl díky pesticidům zničen skoro všechen hmyz. Opylování ovocných stromů musí nyní provádět lidi. Šplhají po stromech a štěci přenáší pyl z květu na květ. To může být ale pouze nouzové řešení. My lidé bychom se měli více věnovat o ochraně hmyzu a také jak si ho udržet.